Je to velmi zajímavá zkušenost, jelikož celé CDčko se nahrává se symfonickým orchestrem, což je nádhera, je to velmi těžké vlastně se k tomu v dnešní době dostat, aby vyloženě vám písničku opravdu nahrál živý symfonický orchestr. K tomu, když mě ještě oslovovali, tak nejen symfonický orchestr, ale taky mě velmi oslovila skladba, se kterou mě oslovovali, kterou budeme dávat jako duet s Michalem Vargou. Takže to byly takové dvě věci, kvůli kterým jsem řekla ano. A nemůžu si stěžovat, je to super tým, super lidi, strašně krásná atmosféra, prostředí. Takže já doufám, že všechno to, co jsem zažila za těch pár dnů nahrávání tady, bude cítit i z toho CDčka. Stálo, co stálo se, čas odpouští.